Yeah.
Obžalovaný je vinen tím, že za pomoci temných sil a černé magie scházel se za noci s veleknížetem pekla zvaným Lucifer a s jeho pomocí se snažil snížit význam učení církve svaté a proto se odsuzuje k trestu smrti upálením. Jsem nevinen. Yeah.
slza žádná nesmáčí mouva. I když bolest pokopu nezdrží, bude hoře na věci pásný.
Yeah.
Thank you.
no man's land between heaven and hell. Madness is shouting my name. Thousand souls erratic in life. Shade in no place, we rave the heaven. Our dancing noises pulsating my mind. A fatal opera, inferno of sounds. My conscience fading. Nowhere in time, yesterday is tomorrow's today. Yesterday is tomorrow's today. Shadeless faces, souls with no name, standing hypnotized, going insane. Hearing helplessly and listen to the symphony of the dead. Symphony of the symphony of the day.
love you.